Broski. Můžeme se nám na ní podívat. Autokem? Jachtu. Tak jo, tak se nám podívat. No, tam se asi podívat teda. Ano, ano, ano. Tak, já se tam podívám. No, když už nic, tak aspoň pachytnice. Asi kdo se teď s mě sveze. No,
si nic veze. Dobrý den, slečno. To vypadá to, že tady čekáte na mě. Víte? Tady jsou krásné jachty, ale mě to nedalo, asi jsem se musel přijít podívat. Vy někam se chystáte odplout? No, chtěla bych, no, akorát, že zatím mám takový menší problém. Problém? Jaký? Já vám s tím pomůžu. Určitě. Když jsem to stal málem tady do té chvíli.